Čau lidi, já jsem Terka a vítám vás u tohohle videa. Já jsem si řekla, že udělám nějaký líčení, třeba z toho minulého videa, který se vám na Instagramu strašně líbil, mimochodem strašně moc za to děkuju. To je snad moje nejlajkovanější líčení, přitom je tak strašně jednoduchý. No a do toho vám tedy tady budu odpovídat na různé beauty dotazy. Jak jsem řekla v minulém videu, tak tento kanál se stává kanálem pro všechno. Jak si můžete všimnout, tak už nejsem Terry Makeup Tutorials, ale jsem jenom prostě Terry. Jsem Terry. Takže jsem ráda, že můžu točit toho mnohem víc. Tak jo, tak jdeme na to. Ahoj Terka, nějaký tip na černou linku, která se neotláčá a dlouho vydrží? Ještě předtím, než si začnu líčit, tak samozřejmě si připravím pleť, což je velmi důležitý a nepodceňovat to. No, tak taková linka, která drží a neobtiskává se, to můžu doporučit od Maybelline Gelovou nebo Maybelline Superstay ve fixu. Ale opatrně, když to malujete, tak se snažte úplně neotevírat oči, protože ono nějakou chvilku trvá, než ta linka zaschne. Takže mít přivřený oči, což taky se může právě stát, že otevřete oko nebo pic a je to tam. Tak tady ty dvě můžu doporučit. Tu gelovou 100%, protože tu jsem nejednou použila do vnitřní linky a ta mi krásně držela. Samozřejmě časem jsem to pomrká, to je logický. Ale fakt tam držela krásně a i perfektně tam malovala. Takže gelová linka od Maybelline. Po případě můžete udělat to, že si vezmete transparentní pudr a přijedete přes tu linku pudříkem, že to trošičku zafixujete, anebo černým stínem. Jedno z toho. Jako další použiju tenhle ten ochranný krém před mrazem, teplem, stárnutím a vnějšími vlivy, který mají vliv na stárnutí pleti. Dobrý den, měla byste nějakou radu na citlivé tváře, hodně červenání, jak dobře zakrýt, díky. Tak pokud trpíte na podobné červenání jako já, když nevím, jak moc se v tomto videu vidět, protože foťáky nám ubírají takových 50%, takže já mám opravdu hodně červený tváře a mám i červenou bradu. Jak to zakrýt? Na to je nejlepší žlutej nebo zelený korektor. Zelený korektor je lepší fakt pro extrémní bledulky, žlutej pak už jako spíš pro mě, i když já jsem světlá hodně, tak znám i světlejší typy, tak na žloutlej, protože vlastně takhle ten korektor, nevím, jestli jsem řekla korektor, ale právě tenhle ten odstín zneutralizuje právě tu červenu a nebude vykukovat spod make-upu. Už aby to otevřeli všechno, potřebuji nutně na manikúru. Nutně potřebuji nový gelovky. Mě nebaví lakování nechtu. Nebaví mě to, protože mě to nebaví, nejde mi to. Mě nebaví lakování nechtu, protože mi to nejde. Mám tady plno laků, které jsou nádherný, ale já s tím prostě neumím. Nádherná barva. Mám to tam sice už asi 50 vrstev, protože tam potřebuji překrýt ten ještě pidi rozdílek, protože tam mám zbytek gelu, což je jako, musím říct, že fakt kvalita, mám to asi od září. Upadl mi asi před dvěma týdny tady z ukazováčku, jo? Že tomu říkám kvalitně odvedená práce. Nejoblíbenější parfém. To je bláho. Já nesmím mluvit, když si lakuju nechty. Já se pohnu, hele, a budu to mít všude. I na noze. No, hele, a už mi to tady... To snad není pravda. Já, abych byla upřímná, tak jsem si jako nezapamatovala přesný názvy mých oblíbených parfémů. Fakt, že ne. Ač je to divné. To je taková vůně, kterou ráda nosím, když se chci cítit jako smyslně, jako mám takovou tu smyslnou, jo, femme fatale, prostě náladičku. A chci právě podle toho i vonit. Já si voněvky vždycky vybírám, ne podle toho, jako jak mi voní, samozřejmě taky jak mi voní, ale jakou náladu ve mně vzbuzují. Pak mám jednu od Marka Jacobse a to je spíš taková jako maminka, nininka, prostě holčička, prostě taková ta jako prostě květinka. Tak tu nosím, když mám takovouhle právě náladu. No a teďka mám nově, jsem dostala od Tchýně, od Oriflame, nějakou sadu. A tam byla taky vůně a ta je taky strašně krásná. Tak počkám, než mi to uschne na levý ruce a pak se vrhnu na pravou, protože to by bylo velice nebezpečné. Prosím, jak zakorektovat pupínek? Pokud je pupínek hodně červený, už to není stropek nebo tak, není to nějak podrážděný, když to třeba hodně rozníbete, a není to teda extrémně červený, je to něco, co zakryje v klidu korektor, tak to neřešte, ale pokud je to fakt jako červený, jo, hodně podrážděný, tak použít zelený či právě ten žlutý korektor, lehce udělat čupku, normálně nanést make-up, ale houbičku, protože jak už tam máte ten korektor, tak když byste dělali tenhle ten pohyb štětcem, tak to setřete, takže houbičku, vklepávat.
Pak je dost možný, že třeba to ještě bude trošičku vykukovat, pokud je to nějaký silný pupínek a vy nepoužíváte plně krycí make-up, tak použít korektor, který hodně kryje, pořiďte se nějaký právě přímo na tady ty problémy, a který má stejný odstín jako make-up. A pak bych vzala houbičku, trošičku sypkýho pudru, prdla to tam, nechala to tam vpéct a pak jenom setřela, aby to tam právě bylo pořádně zafixovaný. A je potřeba hlavně, aby to tam bylo matný, protože jakmile tam bude lesk na tom pupínku, tak ten odhalí právě tu nerovnost. Mat neodráží právě světlo, takže na sebe neopozorňuje a ten pupínek bude tak jakoby neviditelný. Tady koukám, že je nějaký dotaz na motivaci ke cvičení, to se na mě nezlob, ale to tady říkat nebudu, že beauty poradne, že jo, ale budu o tom mluvit v jednom specializovaném videu, ne přímo fitness deníček, to zase ne. Tresko, jako byste doporučila skincare na aknózní dospělou a mastnou pleť? Děkuji. Na to taky doufám, že vám nebude vadit, budu točit přímo video, kde to všechno bude schrnutý. V kolika je podle tebe OK začít se líčit? Nemyslím tím nic výrazného, prostě jemné líčení například do školy. Když já jsem začala nějakých 15 řasenkou a leskem na rty, tak upřímně bych s tím počkala ještě o něco díl, protože já jsem vlastně netrpěla nějak extra na pupínky. A i tak jsem si občas dávala i pudr, nechápu proč, nevím proč. Myslím si, že adekvátně je tak o těch 15 teda, no. Ale jako nepřeháněla bych to. Osvědčený přípravek na celulitidu. Máš nějaký zázrak? Jo, cvičení, pití, zdravá strava. On neexistuje vlastně žádný přípravek, který by vás zbavil jen tak celulity, že byste se namazali a hele, prostě zmizelo to. Ne, on vám může dopomoct. Jo, on vám to urychlí trošičku. Ale tu větší část musíte udělat vy, protože vlastně celulitida je odrazem naší životosprávy. Můžete třeba vyzkoušet ten M-spoma krem, který mi pomohl, ale určitě by mi nepomohl, kdybych já sama něco nedělala. Hlavně hodně pít. Jakmile nepijete, kůže povadá. Všude. Vím, o čem mluvím. Já teďko použiju podkladovou bázi, kterou si vyhladím a zmatním T-zónu. A teda ukážu vám, jak zakrýt to červenání, který já dneska mám trošičku silnější a ten krém bohužel nemůžu nikde najít. A takže použiju tenhle ten zelený korektor od NYX. Upřímně bych raději použila žlutý, ale ten tady teďko momentálně nemám. Bacha, je hodně pigmentovaný. Fakt bacha. Tady to je jediný důvod, proč bych brala ten žlutý, protože mě nebaví pak ten zelenalej obličej. Uvidíme, jestli se mi to s tímhletím korektorem povede, protože už je to dlouho, co jsem ho nepoužívala. Jako make-up použiju Close-up od Nabla, což je jeden z mých nejoblíbenějších make-upů a zbožňuju ho. Jenom teďko nemám správný odstín, mám dva. Tohle ten je na mě velmi Počkat. Když jsem ho použila naposled, tak jsem byla možná ještě trošičku ošlehlá sluníčkem, tak uvidíme. Tohle to je L20 Light a je těch odstínů tam fakt strašně moc, takže uvidíme. No, je na mě pořád o malinko světlejší, takže abych potřebovala o jedno číslo navíc. No, tak o malinko. Ahoj, make-up se mi hned začne slévat do rých nosu. Vyzkoušela jsem baking, různé báze i make-upy. Těch příčin může být víc. Buď to si nesedly dva produkty spolu, že třeba make-up klouže po bázi, taky záleží, jakou bázi si použila, protože není jenom jedna báze, je několik typů bází, různá složení a tak. Takže třeba ta konkrétní báze ti nesedla. Make-up vlastně není třeba dobrý, jo, špatně drží. Dostatečně si ho tam nezapracovala a udělala si tam třeba silnou vrstvu a díky tomu se to začalo slévat. Já jsem s tím měla vždycky problém, když jsem začínala právě s líčením. A vím, že to bylo, že jsem to špatně zafixovala, špatně zapracovala a vlastně tam u mě bylo všechno dohromady. Teďka už teda k tomu nedochází, ale díky tomu, že vlastně všechny ty kombinace, co používám, prostě spolu jakž tak sedí. Zkus se toho domáknout tím, že vynecháš jeden produkt,
že ho nahradíš jiným produktem třeba a tak, jo, ono je těžký takhle na dálku říct přesně, co to může být. Jsem si nakonec teda do toho make-upu dala trošičku tohohle Last End Foundation od Wonder 2 a to je make-up, upřímně, kam se na něj hrabe Estée Lauder Double Wear, co se týče výdrže. Kam se na něj hrabe. A musím říct, že mě velmi mile překvapilo, že už se mi tolik neleskne na nosu. Já už jsem ho teďko nejednou použila, když nevím, proč jsem ho teďko nepoužila samostatný. No, měla jsem chuť na nablu, prostě nabla, že jo. Nabla. Já vím, už jsem s tím trapná, ale prostě nabla je moje velmi oblíbená značka. Takže vás tím budu otravovat tak dlouho, dokud budu chtít. Potěšilo mě teda, že se mi přestal slévat a lesknout, ne slévat, blbnout. Jsem by to má, jak jsme se bavili o tom slévání, lesknu na nose. Vím, že mi držel super, ale hrozně se mi leskl na nose. Nakonec tomu pomohla lepší příprava pleti, jiný podkladovky a tak. Takže fakt nechápu, proč jsem ho teďko nepoužil, ale je skvělý, je i otěru, vodě odolnej, třeba teďko do sněhu, pro ty, co mají třeba hodně akné a třeba se jim to otírá, že jo, nechtějí, aby se jim to otíralo, tenhle ten. A mám odstín 20 cent a celkem dost dobře mi sedí. Jako korektor použiju tenhle ten v pumpičce od X1 Cosmetics, který doporučuju všem. Stačí o malinko to... Tohle bohatě stačí, hele, bohatě to stačí. Takhle si to roztáhnu pořádně na houbičku, ať to mám takhle pěkně roztažené, já nemám nikde moc silnou vrstvu. A začnu nanášet tenký vrstvy a vidíte, že ta tenká vrstva takhle bohatě stačí. Výhoda tohohle korektoru je, že ho můžete použít i pod stíny, bez problémů. No a je to, hele, takovej prdík, co jsem tam dala. Paráda. A další dotaz. Komu se hodí růžový podtón make-upu? Tomu, kdo má růžový podtón pleti. Tak já se zafixuju zatím spodní část obličeje, protože tady budu teď malovat obočí a pro jistotu si tam nechám ještě ten make-up vlhkej. Kdyby mi náhodou špatně ujela ruka a já potřebovala obočí upravit korektorem, což se na zafixovaný make-upu že dělat nedá. Teda dá, ale je to pak náročnější upravit to, protože ten korektor se vám s největší pravděpodobností zdrcne, jo? Takže, no to bacha. Na obočí jako vždy Foolproof Brow Powder od Benefit. Jaký máte, prosím, názor na Kissing More Lip Tattoo od Flormar, jestli máte zkušenost? Upřímně, nemám vůbec žádnou zkušenost, takže nemůžu nic říct. Skoro každý make-up mi na čele robí mapy, čím to může být. Zkusila jsem i jiné podkladové bázy. Může to být špatným make-upem, i špatným zapracováním, i špatnou fixací. Nebo ten make-up si s podkladovkou nesedne, nebo s krémem, který si tam dala, si to nesedne a proto to dělá ty mapy. Ale doporučuji si dát spíš záležet hodně s tím zafixováním. Jak správně vystrhávat obočí husté a srůstá chloupky i na čele? Nad ním a na horním části víčka by mělo nějaký rozumný tvar. Se neptáte zrovna tý pravý. Prosím, nějaký dobrý krém na vrásky. Věk 38, pleť mastná a problémy s akné. Děkuji. Doporučuji od The Ordinary Niacinamid a Buffet. Niacinamid je právě ideální na tu mastnější pleť, na aknoznější pleť, úplně top produkt, což jsem si říkala, že o tom dneska tady ani mluvit nebudu, protože chci právě pro vás natočit moji oblíbenou skincare, kterou používám a jak vypadá vlastně moje denní a noční rutina ohledně skincare, ale tady mám třeba takhle niacinamid, který je skvělý, jak jsem říkala, na tu zanícenější pleť, jo, a on i reguluje tvorbu mazu, takže bacha, tam je důležitý pak používat hydratační krém, protože by vás mohl vysušit. Pak třeba Matrixil, kterýmu se přezdívá tekutý botox, nebo tak nějak botox, a ještě tady mám Buffeta, kde pak ti mám Buffete, tak tady asi není. Mám bordel, tyjo, nejsem schopná to uklidit. Tak ho bude asi, v koupelně, ale to je taky obrovský zázrak. Ten jsem, když mi došel Matrixel, tak jsem dlouho právě nic takového nepoužívala. A co jsem začala používat, a začaly se mi tady zase tvořit ty rýhy kolem pusy a na čele, což jako je to normální, sakra, bude mi teďko 31, že jo. Ale začala jsem používat ten Buffet, když říká, že se to čte Buffet. Díky tomu se mi to zjemnilo, ale je potřeba to používat pravidelně a na to pak dát nějaký třeba hydratační krém.
No, takže si asi k narozeninám dám to obočí, no. Protože mi bylo od dědy doporučeno, že objektiv s tím mám ještě tak 2 měsíce počkat, že teďko přijdu na trh různý novinky a vlastně to, co je teďko vlastně na trhu, se bude zlevňovat, takže mám si počkat, tak já si ještě teda počkám, ale obočí už, kuněte, to je prostě obrovský rozdíl. Já to prostě potřebuju. Proč jsem do toho nešla už dávno? Ahoj, věděla by si mi odporučit nějaký dobrý zmatující pudr pro masnou pleť z drogerie? Stay matte od Rimmel? Tak teď si nejsem... Stay matte? Myslím, že Rimmel. Jak si správně vybrat kosmetičku? Koukat se na recenze. Ale hele, to se těžko pozná, jo. Pozná. Prostě půjdeš k ní a buď to ti sedne, nebo ti nesedne, jo. Samozřejmě zkušenosti, tak jestli jako je šikovná, ale taky já když už si nechávám od někoho sahat kamkoliv na obličej, tak ten člověk mi musí být i nějakým způsobem sympatický. Jak poznat kvalitní kosmetiku? Podle složení. Vaše, tvoje, klidně tvoje, ale děkuju. Děkuju, že na tohleto myslíš, Sabino. Oblíbená báze pod make-up. Takže Professional od Benefit. Druhý Professional od Benefit, ale tohle je Pearl Primer. Ten totiž mírně rozjasňuje. Pak The Professional vlastně to samý, úplně to samý jako to první, co jsem tady ukazovala, akorát, že hydratační, takže ideální pro suchou pleť. Color Correcting Primer od Berry M. Výborný, vydáte ho u mě velmi často. Medíček od NYX, rozjasňující od Physicians Formula. Prime and Poreless od Too Faced. Ahoj, aký je podle teba nejlepší balzám na rty? Děkujem. Tak za sebe určitě Lanolips říkám, ten seženete v Sephoře. Jinak nedivte se tomhle, to nechám jenom malinko na tom obočí v pec, ať mi to drží. Tohle ten je výborný. Pak Carmex, ten je taky super, což mi připomíná. A pak ještě tady od Dr. Lip, je to takový hodně hutný balzám a je skvělej. Mám olivový potón pleti, ale nechcem dát 100 euro za make-up. Poradili byste mi, prosím? Tak tady v tom případě můžu 100% doporučit značku X1 Cosmetics, která má právě make-upy zaměřený, ty odstíny. Hlavně na tu olivovou pleť. A já tady mám rovnou 3. A jsou skvělý. Právě já jsem s tím měla vždycky problém, že všechno na mě bylo buď topí neutrální, nebo moc růžový. A tohle je pecka. Je to make-up, který na pleti působí jak druhá kůže. Nezalejzá do vrásek, má takový střední krytí, takže větší akné vám to nezakryje. Případně pokud máte takový toto sezóní, že třeba jenom když se vám udělá, když to máte dostat, tak se vám udělá pár pupínků, tak to můžete zakrýt korektorem právě taky od těch od toho X1, jak jsem použila. Ale jinak, pokud chcete spíš střední krytí, středně vysoký, tak nějak, no, spíš střední, tak určitě tenhle ten. Já používám odstín 2.0 a to je za první odstín, který splývá a není vůbec vidět. Mimochodem odkazy na produkty, které vlastně tady doporučuji a dohledám je, najdete dole v informacích. Moje vlasy vůbec nedrží vlny, co s tím? Vyzkoušela jsem už vše. Já když už si dělám vlny, tak používám tu židlo normálně do vlhkých vlasů. A já mám hodně těžký, hustý vlasy a vlny mi na nich nikdy nedržely, až když jsem začala používat právě tu židlo. Jo, tak to použít a pak to jenom přelakovat nějakým lakem na vlasy. Na oči použiju tuhleto skill paletku od Nabla, je to Cutie palet v odstínu Platinum a to je bomba nad všechny bomby. Jako první ale použiju tenhle ten hnědý stín, který nanesu právě do záhybu. Tím si vlastně vytvořím ten přechod do ztracena. Na víčko jsem nepoužila žádnou podkladovku přímo pod stíny, teda jako určenou na stíny, ale ten korektor, jo. A můžete vidět, jak se tam hezky chytá. Teďko vezměte jakýkoliv tělový stín, můžete použít i pudr, nějaký tělový, zabarvený, ne transparentní. Já použiju tenhle, ten, co tu máme. A to je 210 tu zrovna. A já to bych mohla použít. To je trošičku na mě tmavý. Je to pudr od Fenty Beauty. A já tak jako mírně ho nanesu přes okraj toho stínu. A abych právě trošičku upravila okraj. A šlo mi to víc do ztracena. Jaké barvy stínů se hodí k hnědým očím? Jinak mám tě moc ráda.
Děkuji a pokud máš hnědý oči, tak tě nenávidím, protože k tvým očím se hodí všechno. Třeba nádherná královská modra. To bych tak strašně ráda nosila na očích, ale nemůžu, protože mám zelený. To jako můžu, já si můžu na obličí nosit, co chci, že jo? Ale nejde mi to k tomu a já prostě bych to nepřekousla. Čím čistíš houbičky na make-up? Děkuji. Čističem od Beauty Blender. Je to vyloženě speciální čistič na houbičky a je to hotový zlatý grál na čištění houbiček. Musím použít pudr pod oči, protože jak mám ten stín na tom štětci, tak se občas stává, že jak to tam vklepávám, tak mi popadává pod oči, což je normální, jo? Prostě nějaká ta štětinka to odpinkne, ten pigment. Takže já udělám toto, že si dám více pudru pod oči. Můžete tam dát i klidně, já nevím, brousek. Ono vám to právě ten pudřík zachytí ten pigment popadaný, pak už to smetete a je to, plus vám to krásně ještě zafixuje oční okolí. Zdravím jak na vystouplé pihy urtu a na lícní kosti, aby tam byly a nevypadalo to blbě. Holka, ty upřímně nevím, jako... Aby tam byly a nevy... Tyjo, holka, tak to si upřímně teda teďko nevím, co si mám pod tím jako představit, aby to nevypadalo blbě. Jakože když použiješ make-up, tak ono to zakryje takhle, třeba z té pihy ten pudr a takhle to všechno setřít. No, jinak jako já upřímně jako tady to bych to musela vidět. Mám hodně suchou pleť, poradíš mi jakou bázi nebo krém před make-upem, prosím? No, to je velice zajímavý dotaz, protože buď to bázi nebo krém. Krém je základ, jo. Péče, skincare před líčením je základ. Báze ta vám nepomůže. Ta vám pomůže pouze dočasně. Sem tam jako některé ty bázy můžou obsahovat nějaké vitamíny a takhle. Ale není to krém, jo. Takže soustředit se hlavně na tu skincare, což je nejdůležitější. A co bych ti mohla doporučit třeba, což je úplně top krém pro všechny typy pleti, je tenhle ten. Ceramidin. Nejlepší. Nějaký tip na vrásky na čele, jak je zakrýt, nějaký tip na krém? Tak ten krém, to jsem říkala, není to krém, je to spíš sérum. Zakrýt, pokud jakoby okamžitě, tak použít nějakou vyhlazující bázi, třeba ten Professional. Ale pokud jsou vrásky hluboký, tak jako nemůžete očekávat zázrak, jako tohle to není to žádný doktor, je to prostě, že vám to trošičku zmírní, ale úplně vám to nevymizíkuje. A hlavně, krém s SPF, ochranný krém před sluníčkem. Protože sluníčko má na svědomí takových 90% našich vrásek. Takže chránit. Dobrý den, prosím o pomoc. V mých 25 letech, tak to mě vždycky pobaví, v mých 25 letech, to jako kdyby už si šla pomalu do důchodu. V klidu, když se v 25 letech neumíte líčit, to jako kdybyste, já nevím, říkali, v mých 25 letech neumím házet oštěpem. Jako jo, prostě buď to jste se to naučili, jako učili nebo neučili, ale není to nic jako, že je to povinnost, že jsem v tom věku už musíte umět líčit. Vůbec ne. Nevím, jak se líčit, tak abych to měla pěkné a vůbec nevím, jak zvolit správný make-up. Make-up prosím, poradila byste mi prosím, jak začít. Tak, aby to bylo pěkný, tak samozřejmě to chce hlavně praxi. Cvičit, a nezaleknout se první nepovedenou linkou, špatně nalepenými řasami a takhle. Nezaleknout se, protože někdo to zvládne rychlejc, někdo se učí pomalu, ale všechno je to o učení. A hlavně na tohleto, jako jak vybrat make-up, jak vybrat tohleto, jak namalovat linku, tak na to všechno jsem točila přímo videa. Takže když si na mém kanálu najdete vlastně sekci Učím vás se líčit, nebo Učím vás se malovat, teď nevím přesně, jak to tam mám, tak tam uvidíte plno videí zaměřených na různý právě líčení. I kombinaci odstínů, blendování, nanášení make-upu, malování linek, lepení řas, všechno to tam je. Ale jak říkám, je to pouze trénování, jo? Když vám to nejde hned, neznamená to, že vám to nepůjde nikdy. Nepoužívám tekutý make-up, jen pudr. Bude korektor vyčnívat? Pokud je pudr transparentní, tak určitě tam bude vidět maličko rozdíl. Je potřeba, aby ten pudr byl tónovací, aspoň trošičku. Nevím, jaké stíny k zeleno-hnědým očím. Záleží, která barva
víc vlastně převládá v tom oku. Pokud víc zelená, tak do červené odstínu, většinou jako plné odstínu, který používám já, ale jsou to většinou takový do tepla odstíny. Jo, nemusí to být vyloženě červená, nemusí to být vyloženě vínová, ale jde o ten tón, o ten jemný tón. Je to taková protichudná barvička, která krásně tu barvu vypíchne. Pak samozřejmě různé hnědé odstíny, ne hnědošedé, to zase ne, spíš aby tam zase byla nějaká ta teplá barvička, jako je třeba tohleto, že to působí na vás hřivě, když to takhle jako řeknu jednoduše, tak vlastně, když se na tu barvičku kouknete, tak vás tak jako zahřeje. Na oči teďko použiju glitter primer od NYX, protože tam chci dát třpytky. V tom minulém líčení jsem to právě měla, sakra, do pudru mi to nemusí padat. A mně se to hrozně líbilo, tak jsem si říkala, že vám na to právě takhle to vytvořím. I když nikam nechodíme, tak proč si neudělat lepší náladu třeba pěkným líčením, že jo? Ještě předtím bych mohla namalovat linku, že jo? Protože na těch třpytkách se to strašně špatně maluje a to nechci znova zažít. Tak, ve vnitřním koutku to trošičku protáhnu. A tady na konci to trošičku zkazím. Sakra, jsem na to moc zatlačila, jsem zapomněla, že to je měkký. Nějaký tip na lehčí make-up na mastnější pleť? Tak určitě ten od X1 Cosmetics. Ten není vůbec nějak chutný a je úplně v pohodě. Má, jak jsem říkala, střední krytí, tak jestli je to, co potřebujete, tak to zkuste. Ahoj, můžem použít produkt aj na něco jiné, jako je původně určený například tekutý oční těn a korouž? Samozřejmě. Líčení se meze nekladou, takže i stíny, můžete použít na rty, rtěnky, můžete použít na oči, dle libosti. Na vykontrování čela použiju tohleto duo od Essence, protože má úplně super duper odstín pro bledulky, jako jsem já. Ahoj Terka, aký je podle teba nejlepší fixační spray, který by si použila na nevěste? Za sebe asi jako fakt top produkt, který byl testovaný i v tom největším hnusným vedru dusnu, kdy prostě se potíte i pod jazykem, je fixační spray od Huda Beauty. Je to tak, stojí asi 800, stačí ho troška. Za začátku to působí, jako kdybyste si stříkali lak na vlasy, na obličej. Ale hele, jako jo, po několika hodinách jsem se leskla, protože pot, to je jasný, že jo. Ale ten make-up se mi ani nehnul. Tak jsem ho použila i na nevěstu, a taky žádná stížnost. To bychom kamarádi teda jako fakt nebyli. Pojď hula bronzer, zachráníš to? Aha, tady prd uvidím. Zachraň to kamaráde. Zachraň to. Tvářenku použiju tuhletu krásnou od Essence, taky to je odstín Be Fitting. Taky mě stála do stovky. A to je rozkošná. To vám dává takovou tu princeznovskou barvičku. Já tomu říkám princeznovská, že to je taková ta růžovoučka. A jako rozosněvač Amnesia od Nabla, což je úchvatná nádhera. A zase to mám tam hodně napudrovaný. To je jediná nevýhoda pekingu, že jak to tam máte hodně pudrový, tak se tam může špatně chytat další produkt. To je mončo. Tohle mamka chtěla. Tak jo, dámy a pánové, to by bylo asi pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že se vám líbí třeba i tohleto líčení a že ji vyzkoušíte, pokud to tak určitě mě nezapomínejte označovat a já vás budu sdílet u sebe na Instagramu. Mějte se moc krásně, skládejte básně a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau!